chodí s tím hasičákem, to je pomocník, ty, kde jsi umřel? A už hořím, hořím, tak se ten hasičák využije. Jo, smrt. Ahoj, pane Tno. Dobrý den, Fontale. Mě to nejde o ten trovat, prostě. Jo, tady je sent, ale já mám sent? Neviditelný. Ale já to mám bílý, víš co to jsem, já to nevidím. Já taky, já se ani najdeš, tak ty tam vylezem sem. Ahoj, vítejte u hry Staying Alive a já jsem tady s Jayzem a Sténočkem. Ahoj. Ahoj. A tady je za úkol, že prostě musíme ochraňovat důchodce, aby se nezabili a my je musíme zabíjet. Takže to je celý, dá, my musíme zabíjet, my musíme zachraňovat. Já tu nemám Sténočka, kde jsi? Ténočko je tam? Tak jo lidi, čau, tady je Tno, tady Jay-Z se mnou zase, je tady s námi ještě ten kašpárek Škorp. My jsme nějaký důchodci na vozíčku a musíme se zabít a oni nás musí zachránit. No, dobře. Čau. Ještě to řekne Jay-Z, ne? O čem to je, ne? Ne, já se serum na to. Ale a tou žiletkou se můžu podřezat nebo k ní něco potřebu? Ne, musíš potřebu zrník si daj. A díky, že jsi prezradil můj plán. Jo, aha, promiň. Dobrý. Děkuju. Nás to pustilo ven, nebo ne? Už ano. To nejde otevřít dveře, tyjo. Už. My si dáme zrník. Ne! Ber si toho druhýho, ty retarde, tyjo. Korpe nevlus prostě pořád. Pardon. Tobě jak něco nejde, tak jsi hrozně nervózní, pak. Někdy jo, to je pravda. Ty na tom vozíku se hrozně blbě jezdí, jo. Okej. Okay. Jak se to používá, tyjo? Ti nebudu říkat. Tadá! Jay-Z, konečně. Ty hajzl, ty šmejde! Takže jsme zachránili Jay-Zho, a tady je někdo, tady si někdo... Ah, sakra, kde je hasičák? Nezapaluj se! Pytle. La. Pytle do pytle. Poslední voj na splát. To jdeme. Jak to napokon. Počkej, jak jsem. La. Tak kde je ten druhý? Života a sakra, umíra. Tak to nedává. Yes. Doha je. Tak jako to musí ten druhý taky spolupracovat, že jo? Co tady dělá zase tady ten? Já nemám došle. Korpe, ty zase prohráváš a zase jenom stěžuješ, ty. To skoro bežíš s hasičákom. No. Jinul to? Ne. Ne, to jsem nebyl já, že jo? To nevadí. Pojďám se tady ještě za dobrý smrti. Já musím Sakra! To je asi nejjednodušší smrt, koukám ten benzín, co? Ne. Já, počkej, já tě vlastně můžu dát toho taky. Kde seš? Je to dobrý, ta rukavice. Jaká rukavice? Že můžu dát elektrický proud, když budeš se chtít, když si budeš tu blížit. Ale jak on to nemůžu použít. Já se tady jezdím ze svou lodí. Já ještě nemám smrť. A když nemají, se snažit trošku. Nemají jako domyslené to, že ma může zablokovat a může tam stát a já když se sebou neudobuji. A já se snažím zase umřít, snad mě ten klub neuspí. Blinkám, hrozně blinkám. To furt někdo chodí za mnou. Sakra! Sorry! Sakra, on mě zachránil. Je to byl Škorp? Je to si ty ten modrej? Jo. A proč pořád lezeš za mě, Jay-Z, musí se obětovat. Protože musím zachraňovat jednoho člověka aspoň. Ten to chodí za mnou, s hasičákom, ty vole, jak retard. Sakra, já tady házím ty věci. To není možný. Já jsem v nějakém řídícím centru. Kolik je to? 1-0? Vypadá to dobře. Vypadá to dobře. Proč je tady ten retard s tím hasičákem? Neví, ty vole. Jo, tady jsem nebyl ještě na těch záchodkách. Ten Škorp je hrozný prostě. A co uděláš teďkon? Škorpe, když tě budeš blokovat, jo, tak si nezahrajeme. Na co ti bude kartáček a kartáček a zapalováč, nebo co to máš? To ti nebudu říkat, protože vidím, že máš jenom jednu věc. Počkej, my taky můžeme. Jo, tam vyloženě...
sorry. On mě uspal, on mě normálně uspal. Hrozně se bál, Škorp. A tady ti vezmu ty nůžky, ty jsou moc nebezpečný pro tebe. Nejsou, ty jsou právě nejlepší, Škorp. Proč nejdou sebrat, ty jo? Nejdou sebrat. Ale ne. Já spím hrozně hluboce, Škorpe, nejezdí se mnou. Já odvezu někam jinam. Škorpe, já nechci jít na ubikaci. Jsi úplně jako jištěnej, ty jo. Já jsem hodnej děda. Já jsem hrozně hodnej děda, nech mě vejt. Dobrý. Nech mě vejt už. Ty si prostě chceš ublížit. Co děláš? Fuj, to je hnus, Pane bože, co ten druhý dělá, ten právě chodí s tím hasičákem, to je pomocník, tyjo, kde jsi umřel? A už hořím, hořím, tak se to... Ježiši, to je retard! Jo, smrt! Přiběh brzy ten tvůj kámoš s tím hasičákem. No, celý čas tam chodí s hasičákem. To je fakt pomocník, tyjo, fakt to nestíje. Tři vodíky tady vidím krásný. No tak to nedáváme absolutně, tyjo, ale já jsem aspoň... Jako já nedostal žádný bod. Ale jako nechci nic říkat, ale to dobré. Je to dobré, krásný tři smrtičky. Tak jako když, já jsem vás dvakrát zachránil, že jo? Korpe, to se nemusíš omlouvat, prostě prohráváš, přiznej si to. Prohrávám, to je pravda. Oni, vypadni. Ty jezdíš s kartáčkem, to je fakt hrozně nebezpečný. Podle mě kartáček prostě se to ještě nikde nenašel, ty jo. Podle mě ho neví prostě. Co děje? Fakt? Hej. Já fakt ještě nikdy neviděl. Co no tam pojď. Děláš? Jsou tady, no pojď. Jsou tady no. Pořád jenom ty? Jak si myslím, že to blokne, ne, ty jo. Vy jsi chtěl hodně od téhle hry. Ne, tady je naše, prostě tady je naše základna, tady nemůžeš. Já jsem jim vzal, radši tu injekci jsem jim vzal, protože mi to jsou blázni. Hej, to nemůžeš brát věci, které máš vám zachránit. Ty o tom ještě nevíš, ale můžu, že? Ty já taky nemám boost pořád, tyjo. No mi ta stamina vyplencává, on si tady... Ty vole, on mě píchnul. Dobrý. A my nedostáváme žádný body, tyjo, za co, tyjo, za záchranu bychom měli dostat. Mě ujel, tyjo, já nemám staminu, tyjo. Já myslím, že nás možná musíš vyléčit ještě, ne? Nebo já nevím. Ne, máš stovku pak, když umřeš. Já nechápu, za co vy můžete dostávat body, no. Já právě taky přemýšlím, za co, no. Mizni. Daisy, zapal se, odlákej pozornost trošku. No, dobrý, nice. Jsem zkombinovaný záchranář. Hm, ale tohle se ti moc nepovedlo, veď, Škorpe? Co? Aha, tik tak, tik tak. Tik tak, Škorpe. Kde seš? Proč ty jsi nechal u nůžek? A kde seš? Ty jsi nechal u nůžek, který jsou na zemi. Kde seš? To není možný. Ježiš, zase jsem mrtvej. Tohle to není možný, to je tým, to je hrozný. Já nevím, kdo, to jsi nevesty, nebo ten tvůj kámoš? A Jay-Z taky asi umírá. Hajzle. Fuj, to bylo těsný, tyjo. Ty jsi blbec, ténočko. Já myslím, že to stihneš. To by jsem stihl. Ty krása, já mám pořád nula, prostě jsem ho zachránil. Kam jsem to dal, sakra? Tyhle, tohle jsem ještě neviděl, co to je, to si vyzkouším. Nic neskoušej, máš zákaz. Ne, mám to povolený všechno. Jak tam běhá tenáčko. Jupi! Tak to se nedá, tyjo. Tyjo, má tím tím hasičákem tenáčko prostě. Jo, já mám jinačí, aha. Já potřebuji jinačí prášky, já mám Bčko a Gčko. Aha. Jo, jo. Najprv RG a potom B. Aha. Tak to... To já jsem se odžubal. Potřebuji nějaký, jako vás hodíme trošku do klidu, tyjo. Kam jste mi dali ty sedat? Vás hodíme trošku do klidu. Ach jo. Kladě jsou obě dvoje prášky. No já mám pořád jenom Bčka, tyjo. Škoda mě tady blokuje, prostě víš co. By jsem nemohl tis udělat. Neblokuju, já tady... Co to je tady to, já potřebuji najít, tyjo. Já pořád zasičákem za mnou, Škoda. Ty jsou ty sedativa blbý, tyjo. Ale když jsi tady prolítnul, tyjo. Hajzle!
Zkusím tady spáchat sebe. A je, to je nožko nám skapíňa. Tak já tyho nemůžu zachránit dva lidi. Já jsem rád, že mám na starosti jednoho důchodce. A tady mám šest, škurpete, prostě to je potupa tohle, hrozná. Jo, dáme pak, kdy budu já... Nechci, já tady musím hrát. Nemůžu. Tak je minutu. Jo, konečně jsem našel ty R-kový. Teď mám zase dvě R-kový, to se není možný. Ještě bych se chtěl zapálit, jo. Asi před smrtí. To se nezapálí, Jay-Zi. Škorp tam běhá jenom s tím, ne? Jo, jasné. Tak tím se nezabijíme teďka. Ale proč máme 0-0 hore? Já tam vidím 6-0. Já vidím 0-0. Už to zkombinoval, chlapec? Už to zkombinoval, už to chce použít. A už to odhodil pryč. A třeba tam je asi nějaký... Kde seš ten? Nevím. Jo, to je dobrý, že můžeš tu zkombinovanou věc odhodit a pak se pro ní víceméně vrátit, víš, Jay-Zi, dobrý pokus. Můžeš, no. Jsem snět hrozný prášky, hrozně mě bolí břicho. Proč jde po tobě, tyjo, s tím? To není možný! Renaming time, před 8 sekund před koncem hry jsem to tady strhnul na naší stranu. A ty se zabíjíš, Jay-Zi, nebo ne? Jo, tatu týč, korpe. Ale proč tam bylo teďka to 0, to nechápu před koncem. A já jsem tam viděl 0-0. Bylo tam 0-0, já jsem se strhnul naštěstí na stranu naší. Jestli byste nás nějak nezachránili, nezapočítali se tam nějaký body, to si možná v záznamu bychom viděli, ale nevím. Já bych to rád protočil ty strany. Dobře, tak já jdu do lobby, no, tak si zahrám ještě lidi jednou, protože škorp neumí prohrávat, tak... ale mě to teď dělá problém. Konek. Ale mně se to asi nějak celý griblo, ale...